ty vole, budu to ještě vůbec umět to natáčení po takové době. Tady Staroida, vítám u dalšího videa. Dneska si řekneme něco o tom, proč se nám narodilo třetí dítě. Tak jdem na to. Teda proč se nám narodilo třetí dítě? To se samozřejmě narodilo díky těm přírodním procesům, tak jak to chodí. Spíš proč jsme se pro to rozhodli, nebo nerozhodli, protože to naše plánování dětí bylo takový vždycky vachrlatý, ale k tomu si něco řekneme. To je jeden z důvodů, proč. Teďka nějakou dobu nebylo video, ale teď poslední dobou půl roku třeba už stejně tak často netočím, takže to není zase tak divný. Potom je to důvod pro to, proč točím tady s tímhletím pozadím, ne z auta. Za prvý tohleto téma se mi nechce moc točit z auta, protože to je takový jako nedůstojný trošku tomuhle jakoby vzácnému tématu. Ale zároveň to tady moc pěkný, zpívají ptáčko, je snad budou slyšet a já to nevyfiltruju při editu. Situace je taková, kdo mě sleduje, koho mám v přátelích na Facebooku, nebo kdo mě sleduje na Instagramu, tam už jsem to taky vyjevil, tak vlastně mohli sledovat už nějakou další dobu, žena občas tam nazdílela nějakou fotku na můj timeline s tím, že vlastně byla těhotná. A teď jsem já nazdílel nějaký jeden příspěvek na Facebooku, teď jsem dával na Instagram fotku, že už se nám teda narodil třetí prcek. A jak k tomu došlo? Já jsem, kdo mě sleduje další dobu, tak ví, že vlastně máme teda dvě děti, já to zase tak, jako, že bych to úplně zmiňoval, tak to není, to zase tak není. Točil jsem nějaký, už dřív jsem točil nějaký videa o výchově, to už nějakou dobu další nebylo, tak tohle tam zařadím do toho playlistu, třeba se k tomu zase vrátím, třeba dostanu zase nějakou slinu. Ale prostě máme teďka dva kluky, jednomu je, bude teďka 5 roků, druhýmu jsou 2 roky. A teďka přesně mezi ně, kdy jeden má narozeniny na konci května, druhý na začátku dubna, tak na konci dubna se vlastně narodil třetí kluk, Eliáš se jmenuje. A je to jako super, no, zase zážitek. Kdo mě zná, já nevím, jak jsem o tom už tehdy mluvil, jo. Já prostě s těma dětma to mám tak a říkal jsem to tak vždycky ženě, že já bych měl klidně jakoby nekonečně dětí, že to vlastně neřeším, protože to je také naprosto úplně přirozená, ta nejpřirozenější věc vlastně na světě pro člověka. A obecně pro všechny živý tvory, že jakoby zaprý nad tím nějak jako neplánuju, nebo do toho nevkládám nějakou racionalitu, ale nechávám to prostě přirozeně plynout tak, jak to je. Bůvej, jo, znáte mě a tohle je prostě tohle je věc, kterou by se neměla řídit podle mě jakoby skoro vůbec. Jo. Já vím, že to hodně jakoby lidi řeší a tak. Jako. Nechci tím schazovat ani jakoby snahou lidí, kteří třeba nemůžou mít děti nebo těžko mají děti, anebo z toho, jak prostě to řeší doktoři a jaký jsou kolem toho nějaký jakoby metody výzkumy a takovýhle věci. Jo, ale nám se podařilo to vždycky brát takhle jakoby hodně přirozeně i právě i mý ženě a mě taky. No a proč jsme se rozhodli pro to tři dítě? Protože ono je totiž zvláštní, když máte jedno dítě, tak všichni berou to první dítě, to je vždycky takový jakoby velký halo a tak a bere se to normálně. Druhý dítě se bere taky dost jako normálně, protože to je takový jako očekávatelný mít prostě dvě děti, to je takový, je to asi nějaká norma, protože jakmile se stane, že máte, čekáte třetí dítě, tak najednou se úplně změní ty otázky, jo? Že prostě když se zjistí, že čekáte druhý dítě, nebo žena, že čeká druhý dítě, tak se ptají lidi, jako kdy je termín a co to bude a tak. A když čekáte třetí dítě, tak první otázka je, proč máte třetí dítě, jakoby dvě, jako jo, ale prostě jaký je důvod pro to třetí dítě, že už to je prostě nějak moc na tu dnešní dobu, jo. Samozřejmě jsou rodiny, které mají děti jako mnohem víc, jo, nebo se jim narodí paterčata a tak. Jo, ale to mi přesně ten zlom, tak to mě zaujala tenhle ten moment. A u nás to bylo tak, u nás to bylo takový plánovaný, neplánovaný. My jsme neplánovali nikdy ty naše dvě děti, oni se vždycky neplánovali tak nějak sami. Spíš to bylo jen o tom, že jsme na to byli nějakým způsobem připravení, trochu jsme se o tom bavili a pak jsme prostě to nechali plynout tak, jak to plynulo. No ale to třetí dítě, to má takový hodně speciální důvod, který chci právě popsat a bude to trošku jakoby asi zajímavý nebo spíš takový úsměvný pro ty, co nevěří na různý jako alternativní věci typu čínská medicína, horoskopy a takovýhle věci, jo. Protože vlastně třeba čínská medicína je hodně založená, nebo taková východní přístup je založený na 5 elementech, to je vlastně součást čínského horoskopu, kde jste nejenom ty zvířata jako krysa, kůň, opice a tyhle ty věci, tak je tam vlastně 5 elementů, takže vy se vždycky narodíte v nějakém jakoby zvířeti a v nějakém elementu. Já jsem třeba vepř ve vodě, takže můj element je voda, žena je
kov a tak. No a vlastně žena jednu chvíli vlastně přišla s tím, že vlastně my, jak jsme čtyři do té doby byli, tak vlastně každý jsme v nějakém živu, jo. Já jsem ve vodě, nejstarší prcek je dřevo, žena je kov a vlastně, když se nám rodil druhý syn, tak ten je oheň. Takže jsme čtyři živly vlastně z těch pěti a ještě ty živly fungují tak, já vám tady dávám vlastně obrázek, jakože tam je nějaký vztah mezi těma živlama, jak se navzájem ovlivňují, nejenom, že ty živly reprezentují nějaký vnitřní orgány, jak se projevují, tak ale mají i vztahy mezi sebou a vlastně, když jste dva lidi v různém živlu, tak máte i podle týhletý nauky, máte nějaký vztahy mezi sebou na základě těch živlů. A vlastně, když se podíváte na ten kruh, tak nám tam chyběl živel země a když se jde po tom kruhu, tak ty živly se vlastně navzájem podporují. To znamená, já jako voda vlastně podporuju a vyživuju dřevo. Dřevo zase podporuje a vyživuje oheň. Oheň podporuje a vyživuje zemi a zem podporuje a vyživuje kov. Takže jsme vlastně byli v situaci, že byl ten kruh nedokončený a začínal tím, že tam byla ta moje žena jako kov, která podporuje zase vodu. Takže vlastně my jsme vytvořili takový celý kruh, kde se navzájem podporujeme, ale jediný, kdo jako není podporovaný, tak je jakoby ten kov, jakoby ta žena moje. A takže vlastně ona najednou naznačila to, že by jakoby bylo fajn mít ten kruh uzavřený těch pět živlů, mít tam tu jako zemi. Já jsem se to musel smát, protože vždycky, já nevím, jestli to tvrdí všechny ženy, to mi, že tak potvrďte v komentářích, jestli na to někdo bude nějaká budete koukat, tak vlastně po tom porodu říkala, že nikdy už to nechce zažít znova, že už prostě jedno dítě stačí a tak. A je hodně vlastně, i znám takový známý, který prostě fakt jim to jedno dítě stačí i z důvodu nějakých jakoby životního stylu nebo jako kariéry, nebo prostě jak to zapadne do toho, do té životní cesty a prostě jedno dítě stačí. Takže ona to taky takhle vždycky říkala a já jsem byl ten, co říkal, že můžu mít nekonečně dětí a teď najednou přišla s tímhle tím. A jen to tak jakoby nakousla a já jsem se toho hnedka chyt, protože prostě jsem si z tohohle vždycky tak nějak dělal srandu, tak jsem se toho hnedka chyt, koukal jsem na čínský horoskopy, jak se točí ty živly a znamení a říkal jsem, no tak dobře, jestli bys chtěla, aby jsme měli dítě, který je jako v živlu země, tak jsou jakoby dvě takové relevantní možnosti, o kterých můžeme uvažovat. Dva roky, kdy to může být, a to je rok 2019, anebo rok 2029. Jo, že to je po 10 letech, se to vlastně obtočí ty živly nějakým způsobem. Že jsou jen tyhle ty... Je to po 10, no to je jedno. Takže jsou tyhle ty dvě možnosti a z toho jasně vyplývá, že jako 2029, to je za 10 let a už jsme jakoby starší, mě je 35, myslím, ženě 39, takže jakoby mít dítě v 50, to je tak pro Karla Gotta, u těch žen je to prostě pak už jakoby rizikovější a tak. Tak jakoby z toho vyplynulo, že teda 2019, a to jsme si říkali někdy, já nevím, ani ne na podzim 2018, někdy prostě v létě nebo po prázdninách a tak. Že teda jakoby 2019, takže v tu chvíli jsme tak jakoby... si řekli, aniž bychom si to řekli, ale nějak z toho tak vyplynulo, že teda cílíme na ten rok 2019 a tím se to tak nějak, jakoby, nějak jako rozhodlo a začalo se to řešit. No. Ale pak asi za týden nebo za 14 dní, že najela na kontrolu jako k doktorce a tam zjistila, že už je vlastně 2 měsíce těhotná. Protože mezi tím, tam, co se týče, já nevím, nějaký menstruace a tak, tak ono občas jsou nějaký falešní signály a tak, takže jakoby to netušila. Takže vlastně my jsme to začali, poprvé jsme začali plánovat nějaký dítě s tím, že to má být ta země v roce 2019, ale v ten moment, kdy už jsme plánovali, tak vlastně už bylo to dítě na cestě, takže nás vlastně vypekl náš třetí syn s tím, že vlastně už jakoby vstoupil do toho našeho života dřív, než jsme si to jakoby stihli naplánovat. A tím se zase jakoby potvrdilo to, že to je jakoby nějaká správná cesta. No. Takže to je ten důvod, jak jsme k tomu dospěli a třetí kluk už je na světě a je to super. Ještě k tomu mám nějaký poznámky, co k tomu chci říct. Jedna věc je, tak já si řeknu tohle, protože já jsem si to trochu nějak plánoval a teď jsem hodně na freestyle šel to natočit. Jedna věc je, já jsem to psal i na tom soukromém Facebooku. Já jsem teďka vlastně doma nějakou další dobu, jakoby na té otcovské poporodní péči, se to myslím jmenuje, to je 7 dní, má se to prodloužit na 10, je nějaký zase jako návrh zákona, s tím, že si pak budu brát i nějakou dovolenou s home officem. Takže jsem jakoby díl doma, abych s tím ženě pomohl, protože jakoby ty 2 a 3 děti, to už je docela rozdíl, tak to zmíním potom. Ale vlastně jsem teďka díl doma i s těma 2 klukama, a vlastně žena byla chvíli v porodnici a já jsem byl jakoby s nima.
a nemusím tolik pracovat, tak najednou jsem dostal hodně příležitost se těm dvěma klukům jakoby víc věnovat než dřív. Jo. Já jsem tím, jak jezdím do práce do té Prahy, tak zase tak doma často nejsem. Naštěstí máme takový časový rozvrh, jak chodí spát a kdy stává, že se vidíme docela dlouhou dobu, přestávají v 5 ráno a chodí spát třeba v 11 nebo půlnoci a spějí dlouho odpoledne. Takže se vídáme ráno i večer, tak to je v pohodě, že jakoby ráno jsou nějaký ranní rutiny, které jsem se stihnout, já pak zmizím do práce, večer jsem dost unavený už a tak. Takže jsem měl mnohem víc možnost se jim vlastně věnovat, i jsem to chtěl hodně se věnovat, protože takhle jsem to řešil, když jsem měl narodit druhý dítě, tak jsem se hodně věnoval tomu staršímu, aby jakoby neměl pocit, že ztrácí se mu ta pozornost, protože ty děti starší vždycky mají ten pocit, že oni přicházejí o ty své rodiče. Tak abych mu to co nejvíc jakoby vynahrazoval, teď jsem to musel udělat vlastně pro ty dva kluky oba. Zvlášť spíš pro toho mladšího, protože ten starší už to jednou zažil a už je o dost rozumnější, ale paradoxně to snáší jakoby trošku hůř teďka, jak se toto, ale už si zvyk, jo. Je to zase o tom přístupu, jak to jakoby vnímáme a je potřeba respektovat jejich pocity a tak. A jakoby nevyčítat mu, že třeba jakoby to dítě mu nějak vadí nebo mu něco závidí nebo tak. Takže jsem se jim o dost víc věnoval a vlastně jsem pochopil, že jsem se jim předtím nevěnoval dost, jo, i třeba kvůli té práci a tak. Takže jsem vlastně za to rád a to jsem psal i na tom Facebooku, že vlastně děkuju tomu třetímu našemu klukovi, že mi dal příležitost se věnovat těm dvou starším. A myslím si, že to se mnou jakoby zůstane, že v sobě najdu tu sílu, abych u toho vytrval, protože prostě je to baví být se mnou. Jo, jsem pro ně prostě takový parťák, dělám s nima věci, které s nima máma dělat nemůže, nějaký třeba, že s nima házím prostě na postel nebo se nějak pereme a tak, tak abych tohle jim dal, takže za to jsem vděčný. A další věc, co chci teda zmínit ještě, to je s tím třetím dítětem, protože já vlastně tohle vždycky vzpomínám na kolegu z bývalý práce, který měl tři děti v té době a nějak jsem se ho na to i ptal a tak, bavili jsme se o tom, protože už jsem taky, že jo, měl děti. Nebo toho prvního a tak. A on vždycky říkal o tom, že takovou jakoby teorii nebo takovou jako anekdotu, že první dítě to je prostě strašně velká změna života pro ty rodiče, to je prostě obrovská změna. Druhý dítě to je taky dost velká změna, ale už seš jakoby nějak jakoby zvyklej. Ale třetí dítě to už je jenom o logistice, jo? Že to už prostě máš ty rodiče všechno najetý a už to je prostě strašně jako easy a tak, jo. Na jednu stranu je to velká pravda, jo, protože třeba žena v porodnici, jo, byla si ve všem mnohem jistější to po tom prvním porodu, kdy ta žena, to je pro ní prostě úplně nový zážitek, tak to je prostě strašně náročný, nejenom fyzicky, ale hlavně na psychiku, protože jakoby i tomu chlapovi to nějak převrátí život. Myslím si, že jsem o tom mluvil ve videu o tom chlap a porod, který jsem dřív točil, tak vám ho dám do popisku. Ale jakoby ta změna je prostě úplně radikální, dramatická, úplně je to i ten moment, kdy třeba některé matky se těch dětí vzdávají, nebo to prostě nezvládnou, baby boxy a takovýhle věci, jo, protože tu psychiku to fakt jakoby sejme hodně. To druhé dítě je v tomhle smyslu asi taky lepší, ale zase tam je velký efekt v tom, že to nějak ovlivňuje už to jedno narozené dítě, pro který je to taky dramatická změna, protože do té doby mělo 100% pozornosti a najednou má jen 50%. A to třetí dítě prostě to už tam fakt ty věci jsou všechny najetý, jo. I když pak už jsme byli s tím prckem doma, nebo žena se vrátila, tak vlastně všechny ty jakoby věci kolem toho jakoby kojení a přebalování a jakoby to dítě a jeho nějaký jako rytmus denní, tak to prostě už člověk umí jak jezdit na kole a prostě všechno je jako samozřejmý. On je vlastně teď je mu týden a dva dny, jakoby 9 dní dá se říct, ale prostě já už mám takový pocit, nevím jak teda žena, asi taky trochu už, že prostě jakoby už to bylo prostě úplně všechno samozřejmé a už jsme najeli rovno na nějaký cyklus a všechno jakoby funguje, všechny věci byly nakoupený, jakoby přesně ty časy, jak si různě načasovávat ty věci, jak to dá dohromady, tak to se prostě v té paměti strašně rychle vrátí, jo. Že je až škoda nemít těch dětí prostě strašně moc, protože už to člověk jako umí a já jsem takový člověk, který rád efektivňuje všechny jakoby tyhle ty rutinní věci, abych nejvíc třeba ušetřil čas a tyhle ty věci se ušetřejí. Ten třetí prcek teďka nosí vlastně oblečení, úplně tyhle ty mikrooblečení pro ty novorozence, který měli ty dva kluci naši před náma a tak, takže prostě už to všechno jde jakoby na novo, takže v tom smyslu je to fakt o té logistice, jakoby dá se říct. Ale pak to zase na druhou stranu to neplatí úplně tolik, protože je to prostě fakt náročnější prostě o tu starost o všechny děti, jo, zvlášť když prostě ty naši ještě vlastně nechodí do školky, ty ten starší v září půjde do školky, ale teďka to bude ještě nějaký 3 měsíce, kdy teda bude doma, takže budou vlastně všichni tři doma takhle s mámou, já zase začnu jezdit do práce.
Ale dobrý je, že ten nejstarší, ten už se o sebe jakoby hodně postará a ten je jakoby v pohodě, jo. Ten prostě zvládne vesměs skoro všechno takhle sám a ten je v pohodě. Ale ten mladší, tomu jsou 2 roky a ten jako všechno sám úplně nedává, jo. Tak už třeba sám se nají docela, jo, když teda jste ochotní tolerovat, že občas mu spadne něco někde na stůl nebo je pak celý zapatlaný. Ale ještě vlastně úplně nedobře nechodí jakoby na nočních, když ho tam dáváme, tak prostě na to spoleh není. A prostě nějaký další věci. A do toho se starat o to mimino, tak to prostě je pak jakoby náročný, no. Ale klasický scénky, jakože se jde někam ven, tak vlastně oblíct všechny 3 děti, jo, pak když se vrátí, tak všichni a jim umejí jako ruce, nebo aby si umyli ruce, tak zase starší to zvládne sám, ale prostě je to prostě v tomhle tom komplikovaný, je to náročný, no. Takže v tu chvíli to vyžaduje buď pak nějakou super člověka, jako super ženu, která prostě má nekonečnou asi energii a všechno tohle zvládne a kašle nějaký svoje prostě zájmy nebo pocity nebo nějakou únavu a tak. A nebo pak je to nějaký výpomoci nebo něco takového, to uvidíme, jak se nám vyvrbí, zatím jsme to nějak neplánovali, no. Takže tak, to je asi všechno, co jsem chtěl k tomu říct. Pokud jste třeba někdy uvažovali o tom, že máte 2 děti, asi 3. dítě, tak o tom uvažujte klidně dál, ale myslím si, že to není žádný problém. To vlastně ještě teda zmíním, no, to je takový to, že řeknu, že už je konec a on není. Ještě v minulý práci jsem měl kolegu, který měl taky 3 děti, to 3. dítě měli, když jsem tam pracoval. A ten mi říkal pak historku, že když prostě byli za nějakým tím doktorem, ať už dětským nebo to, tak říkal, že je super, že jakoby mají děti ty lidi, který jakoby tak jako dobrý lidi, že mají víc dětí, jo, že prostě a ve smyslu tak jsem to pochopil, jako že prostě bílej muž jako pracující a tak, že má jakoby víc dětí, jo, že to nejsou, já nevím, cikáni nebo muslimové nebo někdo takový, jo. Takže mají tyhle lidi jako víc těch dětí, že to je jakoby super. A tohle mi vlastně psal taky Adolf, to snad můžu prozradit, že mi napsal, že super, že jakoby jako chytrý lidi, nebo já nevím, co to napsal, jako já, že mají prostě takhle víc dětí, že to je jako super, tak jsem mu upozornil, že to je další sluníčkář a vegan, tak nevím, jak moc to je jakoby prospěšný, ale tak, no. Takže bych nevěšel hlavu kvůli naší civilizaci, protože prostě jsou i rodiny, které nemají jenom to 1,75 dětí, ale mají jich i třeba víc a tak. Tak jo, to už je opravdu všechno. Díky za dokoukání. Já jsem, když bylo tady na čase nějakých 9 minut, tak jsem si říkal, tyjo, mohl bych to ukončit, měl bych taky pěkný krátký video, ale to prostě není můj styl. Takže jsem to takhle protáhnul. Takže díky za dokoukání. Pokud se vám to líbilo, hoďte like, napište mi komentář k tématu, co si o tom myslíte. Asi budete nějak gratulovat, všichni kolem toho gratulujou, to se gratuluje i k těhotenství, k tomu porodu, já to tak zase jako neberu. Já neprožívám, protože to je pro mě prostě strašně přirozený. Tchánce mě ptal, jestli to budu jako nějak, co si dám na oslavu, se mě ptal a já říkám, co jako vodu, čaj nebo co myslí, jako, protože neuznávám zapíjení prostě těchto těch věcí, protože ani nepiju alkohol vlastně prakticky vůbec, takže jakoby tenhle ten jakoby rituál to prostě nějak zapíjí, to vůbec mě nějaký nebere, ale tak můžete něco takového napsat. Tak jo, to už je opravdu všechno, takže se mějte. A uvidíme se snad u nějakého dalšího videa, který bude, kdo ví odkud, jestli z auta nebo odsud, kdo ví kdy a kdo ví o čem. Tak jo, mějte se. Čau. Outro jsem nenatočil. To nevadí. Tak tady něco běhá. Tak jo. A už jsem mu bundu, protože je pěkná kosa. A jsem nekoukal vůbec do kamery, ale koukám na sebe. No jo, no, to nevadí. Tak.